moje role je teďka tady představit ve stručnosti možnosti recyklace litiumionových iontových baterií. Tak lithium baterie všichni je známe, všichni je máme. Jsou to nabíjecí baterie, které využívají schopnost materiálu k takzvané interkalaci neboli vložení jontu litia, čili to litium se takhle vkládá do různých typů materiálů. To tady asi není potřeba rozvádět, Budeme dále. Takže lithium iontové baterie oproti starším typům akumulátorů mají zejména výhody ve vysoké energetické hustotě, v možném vysokém okamžitém výkonu a také ve velkém počtu nabíjecích cyklů. A vlastně jejich rozvoj umožnil ten velký rozvoj, nebo by se dalo i říct i boom, přednostných a nositelných elektronických zařízení, dále různého akumulátorového nářadí a samozřejmě elektromobility což pozorujeme tedy v posledních letech. A jinak je najdeme samozřejmě i v jiných typech zařízení, které využívají akumulátory, čili třeba ve vojenském průmyslu, ve zdravotnictví a také v zařízeních pro ukládání elektrické energie. Ten boom si můžeme zobrazit tady na těch grafech, kde vidíme vlastně výrobu nebo vývoj trhu s těmi litiumontovými bateriemi, jednak podle produkce katodových materiálů a jednak podle tedy využití těch baterií, což je na tom obrázku vpravo. Nevím, jestli úplně vidíte všechny ty barvy, ale je tam zejména kromě toho opravdu strmého vzestupu vidět, že například použití pro ty spotřební elektroniku v posledních letech je víceméně podobné, ale je tam opravdu velký vzestup těch baterií používaných pro elektromobilitu a to teda zejména v Číně, ale samozřejmě i ve zbytku světa. Jo, tady jsem přeskočila. Aha. Takže litium baterie se skládají z katody, která je tvořena hliníkovou folií s naneseným aktivním materiálem, který může být různého typu. Dále je tam anoda, která je tvořena měděnou folií s aktivním materiálem který nejčastěji je tvořen grafitem. A pak je tam elektrolytický systém, který je tvořen solemi litia a organickým rozpouštědlem. A celý ten systém je uzavřen ve vnějším plášti, který může být ocelový, případně hliníkový nebo plastový. Potom tyto jednotlivé články se dále propojují do takzvaných modulů a z nich se tvoří dále ty baterypeky, což jsou třeba ty velké baterie používané v elektromobilech. Čili k těm článkům přistupují ještě další komponenty, jako jsou různé vodiče, chlazení a elektronika pro řízení nabíjení. Když to vstáhneme na čísla, tak já se omlouvám, nevím, jestli je to vidět, ale ten vnější plášť tvoří asi tak 20 až 26 hmotnosti toho článku v případě toho ocelového pláště, v případě hliníku je to kolem 10 katoda tvoří asi 25 až 30 hmotnosti, pak ten polymerní separátor, který tam vlastně odděluje katodu, elektrolit a anodu, ten tvoří 4 až 10 potom 10 až 15 je elektrolit, a anoda tvoří asi 15 až 25 Tak ty typy baterií se nejčastěji rozlišují podle toho použitého katodového materiálu. Nejstarším typem je ta baterie LCO, čili využívající kobalt, ale z důvodu právě vysoké ceny kobaltu se výrobci snaží nahradit ty baterie, bateriemi, které obsahují méně kobaltu, Čili dnes jsou to nejčastěji ty baterie typu NMC, které obsahují tedy nikl, mangan, kobalt, případně baterie NCA, obsahující nikl, kobalt a hliník, případně různé jejich kombinace. Tak, když se chceme bavit o recyklaci, tak nás samozřejmě zajímají ty materiály, které jsou pro recyklaci zajímavé. Takže z hlediska té baterie ta obsahuje asi 5 až 20 hliníku, 8 až 20 mědi, 1 až 2 litia, pak 5 až 20 hmotnostních procent kobaltu, což samozřejmě závisí na typu toho aktivního materiálu. Pak tam můžeme najít 5 až 15 procent niklu, zase v závislosti na tom materiálu, a 5 až 15 procent manganu. Čili pro recyklaci z hlediska ceny těch surovin je perspektivní zejména měď, kobalt a nikl. A o litiu se hovoří z hlediska pokrytí předpokládaných nároků zase pro výrobu dalších litiových baterií v budoucnu. Tak když se podíváme na to, jaké existují metody pro recyklaci litium-iontových baterií, tak především se používají metody pyrometalurgické a hydrometalurgické. Ty pyrometalurgické spočívají v rozstavení těch baterií ve vysokoteplotní peci, kdy potom oxidy kobaltu, mědi, železa a niklu jsou redukovány a jsou získány jako slitina, která se potom dále zpracovává a litium, hliník a mangan zůstanou ve strusce a obvykle se už dále nerecyklují. Organické látky se za zvýšené teploty rozkládají, což přináší nutnost čištění plynu. Výhoda těch pilometalurgických metod je zvláště v tom, že jsou opravdu jednoduché, navíc jsou zavedené, oskoušené a není nutná nějaká větší předúprava těch baterií. V podstatě se mohou zpracovávat tak, jak jsou nevýhoda těchto metod je vysoká spotřeba elektrické energie pro to zahřívání, potom to, že se obvykle nerecykluje litium a ta nutnost čištění plynu. Druhým způsobem jsou hydrometalurgické metody, kdy dochází k loužení těch aktivních materiálů ve vodných rostocích. Nejčastěji to jsou silné anorganické kyseliny, ale používají se například i organické kyseliny a dále se ty cené kovy separují a čistí za pomoci různých metod chemických. Výhodou těchto metod je možnost získání čistých kovů s vysokým výtěžkem, a to včetně litia. Dále také možné recyklovat grafit. A nevýhodou je jednak velká složitost toho procesu, potom to, že je potřeba mechanická předúprava těch baterií, tak, aby se získaly ty aktivní materiály a bylo možné je tedy podrobit tomu loužení. A pak tady máme velkou produkci odpadních vod, které je nutné potom čistit, případně nějak recyklovat. Tak, my jsme v laboratořích na ústavu chemických procesů otestovali, nebo testujeme stále tu hydrometalurgickou metodu pro získání kovů z té black mass, nebo z těch aktivních materiálů. A to vlastně na základě jednak rozpuštění kyselinou sírovou, potom z toho roztoku, kam přejdou vlastně všechny ty kovy, se elektrolýzou odstraní měď, dále se amoniakem dá vystrážet nikl a zbyde roztok jako baltu a hliníku, které je možné velice účinně separovat pomocí kapalinové extrakce, a to selektivně v závislosti na pH. No, a v další fázi chceme samozřejmě ověřit nějakou možnost zvětšení měřítka tady toho procesu. Tak, teď bych řekla stručně něco o tom, jaká je situace v recyklaci litiumiontových baterií v Evropě. V posledních letech se recyklovalo asi tak 50 kiloton za rok a to je vlastně tady, tady ten úplně nejmenší sloupeček, téměř neviditelný asi vlevo. A je předpoklad, že v roce 2030 toto množství by mělo vzrůst asi na 420 kilotun za rok, přičemž to rozmezí, teda odhadované je 200 až 800 kilotun. A ještě bych řekla tady vpravo je znázorněno odkud pochází ty vyřazené baterie. Takže tady v roce 2020, což je ten levý sloupeček toho pravého grafu, tak, tak je tam ta největší modrá část, a to je ze spotřební elektroniky. Ovšem, tedy v následujících letech se předpokládá, že největší ta část bude pocházet z odpadu z výroby baterií, což je poměrně překvapivé, ale podle vlastně několika zdrojů, tak při výrobě baterií je zmetkovitost až 30 Takže vlastně 30 z těch materiálů, které se vyrobí, tak jdou rovnou k recyklaci. No a až vlastně doslouží ta současná nebo budoucí i generace auto, automobilů bateriemi, tak teprve někdy po roce 2030 se předpokládá, že větší část těch vyřazených baterií bude pocházet z těch starších elektromobilů. Tak tady je taková analýza z JRC, kdy je ukázáno nebo předpovězeno, jaké množství materiálů, které se spotřebovávají pro výrobu lithium baterií, by mohlo pocházet z, recyklo, z recyklace aha, a teď vidím, že to nepřečtu skoro ani já, tak se omlouvám, ale mělo by to být výhledově. Například, to je rok, si myslím, myslím, 2030 je ten prostředek, tak by to mohlo být až 30% kobaltu, údajně až 17% manganu, 23% niklu, asi 5% litia a 2% grafitu. Takže to je ten potenciál, vlastně, který by mohl nahradit ty zatím používané primární zdroje. A teď bych řekla ještě stručně něco o situaci v České republice ohledně recyklace litium iontových baterií. Takže u nás dnes fungují podle našich informací tedy dvě pilotní jednotky, každá asi tak o kapacitě 200 tun za rok a zatím podle těch firm to nevypadá, že by se ta kapacita měla nějak zvyšovat. A to zejména z těch několika důvodů, které jsem se tady pokusila trošku stručně nastínit. Jednak oni mají potíže s legislativou, protože ty produkty zpracování odpadních litiových baterií jsou stále klasifikovány jako odpady. A ta black mass, čili vlastně ten separovaný aktivní materiál, je dokonce nebezpečný odpad. Takže ty firmy s tím mají velký problém v procesu. Jednak povolování a jednak pak třeba v procesu prodeje toho, té Black Mass, kterou třeba by chtěli vyvážet do zahraničí, ale to je samozřejmě velmi administrativně náročné. No, a potom ty firmy vlastně mají problém s tím, s tím využíváním nějakých dotačních titulů, protože oni to považují za velice složité zvláště vzhledem k tomu, že ti různí poskytovatelé mají uh, různé podmínky a oni prostě na to tu administrativu nemají. A taky mají špatné zkušenosti ty firmy, co vlastně říkají všichni, že už třeba nějaké projekty měli, ale pak uh, uh, při nějaké kontrole třeba neprošly a museli nějaké peníze vracet. No potom je tady uh, problém dostupnosti těch baterií k recyklaci vůbec, Protože v, asi v minulém roce se odhaduje, že tady bylo v České republice asi tak 700 tun těch baterií vyřazených, ale vlastně předpokládá se, že třeba ty větší objemy baterií z elektromobilů si stejně budou stahovat zpátky ti výrobci nebo ty automobilky. Takže není úplně jisté, jaké množství vlastně bude dostupné v případě, že by někdo chtěl vybudovat nějakou. Nějakou větší jednotku. No a pak je tady velká ekonomická nejistota, protože ceny těch kovů na světových trzích velice fluktuují. A kromě toho, ta, to složení baterií, jak jsem říkala, se ty výrobci snaží snižovat obsah těch cených složek. To znamená, že ta firma, když vybuduje tu linku na zpracování, ale v podstatě z toho pak dostane méně těch kovů, tak se jim to pak nevyplatí. No a závěrem bych teda jenom shrnula, že zřejmě ta poptávka po bateriích stále poroste, takže ty baterie tady s námi budou nadále. A ať už tedy to vypadá například z, té hledis, z toho hlediska návratnosti, jak to vypadá, tak prostě ten význam recyklace lithium-iontových baterií bude velký a určitě tady s námi to téma bude teďka nějakou dobu. Tak děkuji za pozornost. A kdybyste někdo chtěl něco. Co? My moc děkujeme a určitě neodcházejte ze dvou důvodů. Za prvé, protože jste vzorně dodržela čas a budeme mít čas, prostor na otázky, což je skvělé, protože těch otázek máte spoustu. Aha. Je na vás spousta otázek, velký zájem. A teď já se podívám, zkusíme to zase podle ratingu. Tak. Já bych začala možná geopoliticky, protože ta vaše, ten váš příspěvek a, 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 a litium baterie jsou opravdu debatou až geopolitickou, nejenom environmentální a ekonomickou. Je velký rozdíl ve složení a bezpečnosti litiových baterií z Evropské unie a z Číny? Myslím si, že není. Dobře, děkuju. Těch otázek je více, že taková, takovýhle způsob odpovědi je úplně okay. ideální, ano. Je v České republice zpracovatel litiových baterií, pokud ne, vozí se na zpracování do ciziny, kam? No, tak to je právě ta otázka, kterou úplně přesně nevíme. Takže jsou tady ty pilotní jednotky, kdy my víme, že teda ty dvě firmy se o něco pokoušejí. Případně se ty baterie zpracovávaly nějakým starým způsobem, taky společně s jinými bateriemi, prostě tak, jak se to dělalo doteď. Jestli se někam vozí, to teda si teď nejsme jistí. A v podstatě ta, ta, dostupnost je právě poměrně problematická a hodně těch baterií se zatím ještě nevrací jakoby, na tu recyklaci. Jednak protože vlastně ty velké objemy elektromobilů teprve, teprve, se jako začínají používat. To znamená, že při té životnosti kolem řekněme 8 let možná i déle prostě se ještě nevrací a pak například i ty baterie ze spotřební elektroniky, tak strašně moc zůstávají v domácnostech. Já nevím, i já sama teda můžu říct, kolik máme doma v šuplíku starých telefonů. No, tak možná se můžete taky zamyslet nad tím, kde je máte vy. Takže, takže ten problém zatím tady takový není. Ale, ale bude. <laughs> Děkuji moc. Já jenom dodám, jako bývalá pracovnice telekomunikačního sektoru, že ti telefonní telekomunikační operátoři dělají pravidelně kampaně, přineste nám staré mobily, dokonce za to něco dostanete, takže se to snaží nějak jakoby to oběhového hospodářství těch baterií aspoň podpořit takto. A tady je možná otázka, kterou jste už zodpověděla. Spolupracujete při výzkumu s firmami, které by měly zájem zpracovávat tyto baterie? Ano, spolupracujeme a právě vedeme různá jednání. To je v podstatě to, co jsem tady řekla na tom posledním slajdu, tak to je výstup z té komunikace s těmi firmami. My se snažíme samozřejmě třeba i jim navrhovat, jestli nechtějí do nějakých společných projektů jít. A Takže jako možné to je, že se to podaří. A kdyby někdo o, něk o některé firmě, o nějaké takové firmě věděl, můžu se s vámi spojit? Určitě. Je to takhle přímo? Určitě budeme Perfektní. rádi, když nás kdokoliv kontaktuje, kdo by měl o nějakou spolupráci zájem. Perfektní a poslední docela uh, složitější otázka. Zmínila jste pyrometrolurgický způsob recyklace. Hoření litiových baterií je však známý a velmi nebezpečný problém. Nehrozí to u této metody? Existuje na zhašení těchto požáru bezpečnostní systém? No tak vzhledem k tomu, že ta pec je prostě stavěná na ty vysoké teploty, tak tam to problém není. Tam to prostě se roztaví a jako při té vysoké teplotě tohle zrovna ten problém není. To bych řekla, že problém s tím hořením těch litiových baterií je třeba spíš při té předúpravě, kdy vlastně tam například jedna z možností předúpravy je Nějaké drcení zamokrá, tak v, tom, v, tom, v případě, kdy to hodíte do té vody, tak teď to tam začne vybuchovat různě a tak. Takže to je samozřejmě taková velká otázka, jak tohle řešit.